Zdravím a vítám vás u nového videa. Když čteme román, sledujeme film nebo hrajeme hru o středověké Evropě, máme určitou představu o tom, s čím se v ději setkáme. Králové nebo královny, kteří si užívají svého rozmařilého života, obrovské hrady, které vydrží obléhání celé měsíce. A ano, rytíři v těchto filmech nesmí chybět. Každý, kdo se více či méně zajímá o historii, jistě o rytířích něco ví. Například, když se řekne rytíř, asi nejvíce se vám vybaví věrnost. Ve skutečnosti je tato otázka věrnosti poměrně složitá. Nejprve se však podívejme na to, jak se stát rytířem ve středověké Evropě. Aby se člověk mohl stát rytířem, musel mít určitou kvalifikaci. Většina těchto kvalifikací souvisela s tím, jak urozený byl jeho rod. Většina rytířů ve středověké Evropě totiž byla ve skutečnosti syny jiných rytířů. Existovaly však i výjimky. Zejména ke konci středověku pozorujeme, že se toto pravidlo značně protahovalo. Existují záznamy o tom, že se v Itálii, Francii a Anglii stávali rytíři bohatí obchodníci a státní úředníci. Kromě toho, mohl být pasován na rytíře i obyčejný voják, který nebyl urozený, protože prokázal třeba odvahu na bitevním poli. Společenský původ rytířů ztrácel na významu, protože králové potřebovali všechny ozbrojené muže, které mohli najít, zejména v obdobích vleklých a rozsáhlých bitev, jako byla stoletá válka. To všechno však byly výjimky. Rytířem se zpravidla mohl stát pouze syn rytíře. Jak ale tento proces probíhal? Co musel člověk udělat, aby se stal rytířem? Na to se podíváme. K zahájení rytířského výcviku se zpravidla očekávalo, že dítě dosáhne věku 10 let. V některých případech však tato hranice mohla být i 7 let. Výcvik probíhal v rámci programu založeného na dřevěných zbraních a základních jezdeckých dovednostech. Těžko však říci, zda každý rytíř absolvoval stejný výcvik. Místa, kde rytíři absolvovali výcvik, se totiž lišila podle jejich společenského postavení. Například mladý šlechtic byl na takový výcvik poslán do královského paláce, zatímco jiný mladý rytíř ze skromnější šlechtické rodiny byl poslán na hrad v regionu nebo na hrad svého příbuzného. Kromě výcviku a zdokonalování svých bojových dovedností měli tito mladí rytíři na práci i jiné věci. Patřilo k nim sloužit hradnímu pánovi, učit se etiketě a poznávat politické a historické záležitosti. Výuka těchto věcí byla ve feudálním uspořádání středověku pro mladé rytíře nesmírně potřebná. Rytíři totiž sloužili svým králům nebo pánům nejen za války, ale i v době míru. Například, i když bylo rytíři 50 let, musel nadále sloužit u královského nebo panského stohu. Jednou z posledních hodností na dlouhé cestě k rytířskému stavu bylo stát se panošem. Můžeme tomu říkat rytířský výcvik. Bude to zapamatovatelnější. Aby mohli mladí kandidáti na rytíře postoupit do tohoto stupně, muselo jim být nejméně 14 let. V této fázi pokračovala výuka boje se zbraní a jízdy na koni. Nyní však mladý kandidát na rytíře musel být panušem skutečného rytíře. Musel mu čistit zbraně, leštit zbroj, starat se o koně, pomáhat mu oblékat se do boje a nosit mu na cestách štít. Zkrátka taková podržtaška. Kromě toho musel panoš v době války vyrazit z rytíři do boje. Když bylo vojsko na cestách, panoš často cestoval napřed s dalšími koňmi a dalším vybavením. V případě bitvy vezl náhradní kopí a štít pro rytíře a také dalšího koně pro případ, že by se rytířův kůň stal neschopným. Pokud byl rytíř vážně zraněn, byl to panoš, kdo byl zodpovědný za jeho odvoz z bojiště. Výcvik panoše obvykle zahrnoval práci s kopím a mečem. Někdy se zbraně vyráběly těžší než ty, které se používaly v boji, aby se posílily svaly. Součástí výcvikového programu bylo také používání běžného luku a kuše. Ty však rytíři v bitvě obvykle nepoužívali. Další běžnou tréninkovou technikou, která je často k vidění ve filmech a hrách ze středověku, byla jízda na cválajícím koni, přičemž se rytíř snažil mečem rozseknout cíl, například kládu nebo prkno. V této a předchozí etapě se kandidáti vzdělávali v jazycích, jako je latina a francouzština. A také v některých předmětech, které nesouvisely s válkou, jako je hudba a tanec. Naučili se tak mnoha dovednostem, které se jim budou hodit při práci v paláci. Když byl výcvik ukončen, byl panoš, králem, lordem nebo jiným rytířem pasován na rytíře, obvykle ve věku 18 až 21 let. V některých případech však i když dokončili výcvik,
nemohli tuto etapu absolvovat, protože nebyli považováni za vhodné pro pasování na rytíře. Například anglický Geoffrey Joseph, autor Canterburských povídek, byl slavnou osobností, která nikdy nebyla povýšena z panuše do rytířského stavu. Kromě toho, vysoké náklady na koně, zbroj a vybavení mohly také způsobit, že se někteří ekonomicky slabí panuši nikdy nestali rytíři. Naprostá většina těch, kteří touto etapou prošli, však byla připravena na jeden z nejdůležitějších dnů svého života. Den, kdy budou pasováni na rytíře. V den obřadu si panuš oblékl bílou tuniku a bílou šerpu, které symbolizovaly čistotu, a červený plášť, který představoval jeho připravenost prolít krev za panovníka nebo církev, jíž měl sloužit. Místo konání obřadu se lišilo podle doby a místa. Ve 13. století se většina obřadů konala pod širým nebem nebo v kapli. Kromě toho byli panuši významného rodu pasováni na rytíře u dvora. Často jako součást širších oslav, jako byly královské svatby a korunovace. Středověké rytířství, i když se v praxi někdy lišilo, se vyznačovalo snahou chránit chudé a slabé. Rytířský meč proto nosil a předával mu ho kněz. Prohlásit někoho za rytíře byla vlastně velmi důležitá a zároveň riskantní záležitost. Protože král, který pasoval panoše na rytíře, tím vlastně vsadil svou vlastní pověst. Jinými slovy, stejně jako sláva a věhlas, které by rytíř získal, se na pověsti toho, kdo panoše pasoval na rytíře, odráželo i jeho negativní chování. Po všech těchto přípravách a obřadech byl nyní nový rytíř připraven splnit svůj účel. Tímto cílem bylo získat vítězství na bitevním poli. Rytíři se do války skutečně zapojovali z několika důvodů. Rytíři, kteří patřili do domácnosti místního barona, sloužili za poplatek jako součást trvalé moci tohoto barona. Hierarchie byla vlastně docela jednoduchá. Králové povolávali barony do války a baroni šli do války se svými rytíři. Nakonec se do války zapojili i rytířští panuši a další služebníci a tak vznikla armáda čítající tisíce mužů. Středověké rytířství bylo romantizováno, zejména prostřednictvím literatury, a v legendárních vyprávěních byli rytíři líčeni jako postavy, které vynikaly svou věrností. Ve skutečnosti to však nebylo tak jednoduché. Rytíři byli ve skutečnosti žoldnéři a za své služby byli bohatě placeni. Tato situace způsobovala, že rytíři snadno měnili strany a porušovali své přísahy věrnosti. Nebylo proto divu, že se postavili na stranu nepřátelského krále nebo se zbouřili proti svému králi s rebelujícím baronem. V každém případě bylo rytířství jednou z nejdůležitějších součástí feudálního řádu středověké Evropy. A i stovky let poté, co se feudální systém zroutil, si tento titul nadále udržoval svůj význam, i když reprezentativně. I dnes se prostřednictvím nástrojů populární kultury, jako jsou filmy, televizní seriály, knihy a videohry, těší stále velké oblibě a zdá se, že se jí bude těšit ještě mnoho let. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád za like, odběr, pokud jste tu nový, a samozřejmě i zvoneček, aby vám další video neuteklo. Děkuju za vaši podporu a přeju vám příjemný zbytek dne či noci.